mi to asi fungovalo do prvního zánětu slepého střeva. Já vím, ale jak vznikne zánět slepého střeva? Já nevím. Právě o to jde. To je ten klíč. Rozumíš tomu? Ten klíč je v tom, že zánět slepého střeva nemusí nastat. Proč by jako měl nastat? Proč by měl nastat zánět slepého střeva? Kde by se jako vzal v harmonickém těle? Myslím si, že jako, že by... Toltékové jsou nikdy nemocní. To je právě taková ta legrace. Jo. Existuje staré takové indiánské rčení. Bílý muž je velice mocný, dokáže i onemocnit. Velký kvadruple chuchašli. Naši lidé umírají na spalničky, neštovice, tyfus. Kde si vzal ta slova? A co to máš na obličeji? Tohle? To mi dal bílý plamen tančící na mohylách nepřátel. To není indiánské jméno, to máš ze zad. Co budeme dělat s těmi chorobami kvadruple chuchašli? Zrovna jsem vytvořil přísloví, podle kterého bychom se v téhle situaci měli zachovat. Indiánské přísloví? Co je to za otázky? Jistě, že indiánské přísloví. Jsme přece indiáni. Jistě, že jsme. Jak tedy zní vaše indiánské přísloví? Bílý muž je mocný. Tak mocný, že dokáže i onemocnět. To podle mě úplně nevystihujete náš problém. Víte, to naši lidé jsou nemocní. To indiáni masově vymírají kvůli epidemiím zavlečených chorob. A navíc ta samotná věta prostě nedává smysl. V našem jazyce ne. Ale v jazyce jistých Čechů ze střední Evropy půjde jednou o podprůměrnou slovní hříčku. To je nezvykle konkrétní a nezvykle irelevantní proroctví. Pro nás naprosto irelevantní. Jo no. No a kromě nemocí, městské státy, které jsme ujařmili, se proti nám spojili s Hernadem Cortézem. Asi nás nemají rádi, co si budem říkat, jsme tak trochu krutí a bezohlední zmrdi. Na nás si nepřijdou. Jsme přeci potomci dávných Toltéků. Jo no, když už o tom mluvíte, existují nějaké důkazy, že ti naši Toltékové vůbec existovali? No, to je trochu složitější, ale myslím, že jednou bude toltécká moudrost formou pokleslé zábavy pro namyšlené ezoblbečky. Kvadruple chuchašli, jak by člověk mohl nalézt moudrost někoho, o kom sotva ví, že možná mohl v nějaké formě existovat? Jedině pradávnou cestou, cucáním si z prstu. To je legitimní metoda. To si píš. Takže? Epidemie? Španělští dobyvatelé? Jistě. Můj milý bílý vlku. To není moje jméno. Jsme pradávná civilizace oplývající hlubokým duchovním věděním a nesmírnými astronomickými a kosmologickými znalostmi. Již mnohokrát jsme dokázali zabránit mnohem větším pohromám. Takže zase vyřízneme pár dětem srdce? Vyřízneme pár dětem srdce.